Drazí, já mám velkou radost, že můžu dnes být společně s těmito dvěma krásnými lidmi a že se můžu radovat z toho, co Pán Bůh již učinil ve vašich životech. Vaše rodící se manželství je Boží stavba. Když stavíme dům, stavíme z cihel. A ty cihly znázorňují ty všední, každodenní chvíle. A z těchto budujte. Co je tím spojovacím materiálem? Boží slovo říká, že je to láska. Jako Bůh v Kristu odpustil vám, odpouštějte si navzájem. A já jsem si naprosto jistý, pokud se necháte vést tím stavby vedoucí, tak vaše manželství bude pevné, bude šťastné a bude přinášet velké požehnání pro vás, pro vaše děti, pro vaše okolí. Tak se vás obou ptám. Zaslibujete, že se budete vzájemně milovat a ctít, že spolu budete sdílet radost i smutek a že vás od sebe neodloučí nic, než jenom časná smrt. Chceme a slibujeme. Představit navzájem. A ověříme si trošku, jestli znají i rodinu toho druhého. Tady je maminka, tady je, ta je zdravotní sestra. Jo, tu stačí jejich syn, mojí Mír. Lubír. Rád cvičí, že? A hodně rád. Je to Nela je bracha, šostra. S klidným srdcem i tak můžu předat jemu a vím, že se o ní postará, co nejlépe dokáže. Looking back, there's so much to look forward to. And baby, we don't need too much. I'm hoping you won't let go, 'cause I need you so, and that's for sure. My heart is all yours. My heart is all. Jsme se smála to moce. And there's times when my poor heart aches, but you always fill my cup. And baby, we don't need too much. I'm hoping you won't let go. Kdo častěji říká miluji tě? Kdo více utrácí peníze? Rodiče Přemka se neschodnou. Drahý milovaný Přemku, přeji ti, ať dnešní den zvládneš v pokoji a v klidu. Věřím, že za 20 let budeme mít ještě větší vzájemnou lásku. Miluju tě, Markétko. Budu usilovat o to, aby naše manželství bylo lepší každým dnem. S Bohem to zvládneme.